Dobrý den, zdravím vás z Kružberské přehrady. Předpokládám, že všichni znáte světoznámý příběh levice Elzy z pera Jo Adamsové. Ale myslím, že jenom místní vědí, že slavná autorka strávila dětství někde tady v údolí, které je dnes zaplavené. Tehdy se ovšem ještě jmenovala Frederika Victoria Gessnerová. Dnes budeme pátrat nejen po osudu míst, kde žila, ale také po všech obcích, které Kružberská přehrada zatopila. A protože jsme v prvním hygienickém pásmu, musíme se ohlásit u pana Hrázného, který nám slíbil, že nám s naším pátráním pomůže. Dobrý den. Dobrý den, pane Hrázný, dobrý den, prosím pěkně. Tak jak jsme se domluvili, já jsem se chtěl zeptat na pár informací o přehradě, jak je široká, dlouhá, kolik kubíků má a tak dál. Mohl byste mi něco říct? Teďka takhle no, zjedný vody to chcete. Tak dobře, tahle přehrada byla postavena, tuším, že v roce 1934 byla projektovaná. Má základní, tedy průměrný stav 13 milionů kubíků, maximální stav 26 milionů kubíků. Tam je rozdíl jednou tolik, se vejde v tom rozpětí. Já teda vám moc nerozumím a jestli vy ne, tak to nevadí, protože Pavel Nový není současný Hrázný, ale je to Hrázný Paliza ze seriálu Velké sedlo, které ostravské televizní studio natáčelo právě tady. K názvu seriálu se vztahuje zaručená perlička z televizních kuloárů, a totiž, že když Jaroslav Dietl napsal seriál s tímto názvem, kontroval začas Jiří Hubač seriálem o koních s názvem Dobrá voda. Nebo že by to bylo naopak? No, Pavlíku, mě by zajímalo, co se tady změnilo od té doby, kdy jste tu natáčeli. Já si myslím, že nic moc se tady nezměnilo. Možná střecha je nová, to nevím, jestli tyhle tašky tady byly. Tenhle plot je určitě novej, že tady byl takový drátěný plot. A tady měl pan Žurek brambory a to jsme je pleli, okopávali. To já jsem mu tak pomáhal. My jsme se tak trošku zkamarádili v situaci, kdy skutečně byla povodeň tady, kdy se to řešilo a kdy se nespalo. Tak já jsem to chtěl vychutnat si s ním, jako jaký to je doopravdy. Já nevím, jak dneska. Ale v té době se říkalo, že Hrázný je po Pánu Bohu prvním člověkem na přehradě. A on má všechnu zodpovědnost a všechnu moc. Ponechejme už teď Hrázného Palizu televizní historii a vydejme se pátrat po historii skutečné. Kdo by vám mohl pomoct? Pomoc, no. Pomůže vám zdejší Hrázný. A když ne on, tak určitě nějací historici, ale určitě ke každý přehradě patří taková, já tomu říkal, pamětní kniha, kde se všechno zapisuje. V knize Hrázného na Kružberku jsme objevili hotový poklad. Je tu seznam všech zbouraných vesnic, včetně kompletní fotodokumentace. Mimo jiné jsme se dozvěděli, že nebyly zatopeny dvě obce, ale jenom jedna, a to ještě částečně. Stavbou přehrady ale bylo nakonec postiženo obcí 5. Hovořili jsme už o Kerharticích a Mydlicích, ty zbylé tři pak nesly názvy Moravská a Slezská Harta a také Lesy neboli Herčivald. Částečně zatopeny byly pouze Kerhartice. Ty ostatní musely být zbourány buď celé, nebo jen z části, kvůli prvnímu pásmu hygienické ochrany. Jejich zbytky jsou roztroušeny v okolních lesích. Naše pátrání bude o to složitější, že v zatopené oblasti žilo převážně německé obyvatelstvo, které bylo po válce na základě Benešových dekretů vysídleno. Ale naštěstí tu pár Čechů žilo, my jsme je našli, tak si pojďte poslechnout jejich vyprávění. Já jsem se tady narodila. Jako děcko do 7 let to bylo všecko německé. Němci měli odsun, maminka moje byla Polka, tím pádem jsme tady zůstali, pak přišli Češi, já jsem se musela naučit česky a žili jsme celou dobu jako tady, než jsme se museli vystěhovat. Přišli jsme tady v roce 57, kdy tatínek, který byl lesníkem, dostal umístěnku tady v lesích a vlastně byl tady revírník a žili jsme tu až do roku 63. Pocházím ze smíšeného manželství. Maminka přišla z Polska s paní tou Piterkovou, no Slezákovou. No, do Kerhartic tam si namluvila tatínka. Ten ale padl ve válce v 43. padl v Rusku. Já dětskýma očima jsem viděla, že to byla krásná vesnice. Byla tady škola, kde se chodilo až do páté třídy. Byla tady jedna hospoda,
dva obchody. Na dolním konci měl obchod pan Hnělica a na horním paní Šupčíková. Chodili jsme tam s maminkou vždycky pro bombony, které se dávaly do takových těch kornoutů. Nacházíme se tady na Karartické straně, tam v tom údolí, tam je ta zátoka. No, vypadalo to tak, že tam byla kaplička, jak je ta skála, tak tam byla kaplička. No a kolem té kapličky byla cesta do Budišova. No, tam jsem se najezdil na kole, tam jsme měli potom louku u té skály. My jsme bydleli výš. My jsme byli hodně už mimo asanační. My jsme chtěli tam tady bydlet stále. Jenomže to bylo v asanačním pásmu, tak se jsme se museli stěhovat. Náš dům byl úplně na konci vesnice, byla to hájenka pod kapsovým lesem. Tehdy pro mě to byl krásný dům, že? Byla tam kuchyň, dvě místnosti, neměli jsme vodu, chodili jsme do studny pro vodu. Bylo jedno tiché údolí nedaleko Opavy. Klid jeho obyvatel rušili snad jen povodně neklidné říčky Moravice. Tu se po staveních rozběhla zvěst. Bude se zde stavět přehrada. Stavba přehrady započala výstavbu příjezdních silnic, abychom se dostali vůbec k přehradnímu místu. Tam se hloubila, to bylo v roce 1949, tam se hloubila stavební jáma, a sice počátky k její hloubení v roce 1951. V roce 1952 se začalo s betonáží a to již taky v celém zátopovém území se dělaly práce, které měly zajistit co nejlepší jakost budoucí akumulované pitné vody v nádrži. Tak můj osobní vztah je velmi důvěrný, protože prakticky jsem tady trávil dětství, vzhledem k tomu, že otec stavil tu přehradu, to znamená od roku 1947 jsme neznali tedy jiné prázdniny a jiné víkendy než Kružberg. Kružberg byla jeho životní láska, protože ji tvořil vlastně na vrcholu svých tvůrčích sil a když skončila přehrada a odešel od přehrad čistit důlní vody k baňským projektům, no tak prostě ta láska tady k tomu kraji zůstala a vedla k tomu, že jsme tady vždycky na ty prázdniny jezdili dále. Ve vesnici jsme měli pronajatý nějaký domek a tam jsme tedy trávili léto. Zajímavostí Kružberské přehrady je, že se v ní nacházejí celkem tři hráze. Kromě té hlavní se jedna nachází na dně jezera a při stavbě sloužila k zadržování povodní. Ta druhá tvoří hráz potoku Lobník, který při jarních povodních přinášel do Kružberské přehrady spoustu nečistot. Je to také jediné místo na celé přehradě, kde se mohou lovit ryby. Z kraje přišlo nařízení, že kvůli hygienickému pásmu se vesnice musí vystěhovat. V roce 63 se vlastně vystěhovalo určitě tak 70% obyvatel a někteří tady ještě tak, já nevím, 5-6 let žili, jo, ale už to bylo, že vlastně nejezdili už tu autobusy, nebylo tu žádné spojení, nic tu nezůstalo. Vzpomínám si, že byli naši z toho hodně nešťastní, protože jsme se vlastně museli stěhovat do Budišova, do činžovního domu. Tatínek nás uchlachoval tím, že říkal, holky, nebojte se, přijdete do města, zmáčknete knoflík, vyjede zmrzlina, čokoláda, budete se mít dobře. Teď se jdeme s Pavlem podívat pod vodu, protože nás zajímá, jestli po těch 50 letech najdeme nějaké pozůstatky z kdysi vzkvétající obce. Pavlíku? V Kerharticích bylo zatopeno 28 domků. Za 50 let se pod vodou rozpadly i poslední kvalitní pálené cihly a tak již jen z hromad opracovaných kamenů poznáváme, že tady kdysi žili lidé. Chodil jsem tedy neoprén, obul sandálky a vydal se do okolních lesů. Mezi vzrostlými stromy jsem postupně objevoval zbytky základů rodinných domů a při pohledu na dobové fotografie jsem si jen těžko dokázal představit, že tady ještě nedávno stály vesnice. Podíval jsem se do Slezské Harty, našel jsem zbytky Moravské Harty, ve které bylo zbouráno 23 domů a obec zanikla celá. Objevil jsem i vesnici s krásným názvem Lesy, ve které dnes stojí poslední dva domy.
teď vám na mapě ukážu, kde se vesnice nacházely. Tak, teď jsme v centru obce Medlice. Vidíte, co příroda dokáže za 50 let. Zbourali tu 25 domů, jejich zbytky můžete vidět okolo v lese, tamhle stojí elektrická rozvodna. Ovšem obec nezanikla celá. Mimo hygienické pásmo zůstaly stát 3 domy, ve kterých dnes hospodaří chalupáři. Zbývá nám poslední vesnice, která byla jako jediná částečně zatopena. Jedeme do Kerhartic. Na cestě do hořejších Kunčic projedete kolem torza kříže, zaniklého lihovaru a dvou udržovaných domků. To je vše, co zbylo z kdysi vzkvétající obce Kerhartice. Všechno ostatní je zarostlé v lese, ve kterém při trošce trpělivosti naleznete i zbytky místního kostela a hřbitova. Zánik všech těchto obcí způsobila výstavba Kružberské přehrady. Jaká je? Na to jsem se zeptal tentokrát skutečného hrázného. Tak Kružberská přehrada se postavila v letech 1948 až 1955. Je postavená z 22 betonových bloků, z nichž 5 je přepadových, jak můžeme vidět, a 2 manipulační. Jo, to jsou tamhle ty, to jsou výpustě, jo? To je ono. To jsou spodní výpustě. A jak je hráz široká a vysoká? V koruně 280 metrů a nejvyšší místo nad údolím je 34,5 metrů. A hloubka, jako největší hloubka vody? Při maximálním vzdutí máme u té hráze 31 metrů. Dlouhá přehrada je jak? Ta zátopa uvádí se 10,5 kilometrů. Nejširší místo zhruba 800 metrů. Mnoho lidí ani neví, že vlastně ten původní projekt a vlastně účel té přehrady, která tu stojí, byl takový, že měla dodávat jenom průmyslovou vodu pro to Ostravsko, že? Ale v době stavby, jak vlastně se zvyšoval počet lidí na tom Ostravsku, takže vyvstal požadavek na pitnou vodu. Z tohoto důvodu byla dodatečně vyprojektovaná a postavená úpravna vody ve Vítkově podhradí, do které se voda přivádí 7 km dlouhým přivaděčem z Kružberka. Po úpravě pak voda teče 40 km pod zemí až do ostravského vodovodního řadu. Tady taky naproti, to už bohužel vyhořelo, byl krásný srub. To byl srub toho pana architekta, co tuhle tu přehradu vymyslel. A to byl krásný srub a byl tam takový hezký přístup k vodě a bylo to takový velmi romantický místo. Když jsi se postavil zády k té hrázi a díval jsi se směrem k přítoku, tak jsi měl dojem, že jsi v Kanadě. Srub, který vystavěl významný podnikatel Karel Weishun, byl při výstavbě Kružberské přehrady využíván jako sídlo ředitelství stavby. Ten dům má celkem bohatou historii. Byl postaven v roce 1919 jako letní sídlo rodiny Weishunu. Dům byl velmi rozlehlý a bylo tady 13 komnat. Ta architektura byla taková docela ojedinělá a taky patří mezi ty skvosty, které si Weishun přivezl z Ameriky a dokázal fakticky ze dřeva postavit velmi tedy účelný dům s mnoha technickými kouzly a přitom tedy, bych řekl, velmi estetický. Po dostavbě přehrady byl dům určen k demolici, ale staviteli přehrady, inženýru Čermákovi, natolik přirostl k srdci, že ho vykoupil a zřídil v něm muzeum původního stavu krajiny, do kterého se chodili dívat nejen lidé vystěhovaní, ale i náhodní návštěvníci Kružberka. Ten dům vyhořel 19. listopadu roku 92. Nikdy jsme se nedozvěděli, jaká byla pravá příčina a v podstatě zhořel ten dům fakticky s všemi originály té výstavky a taky s našimi rodinnými dokumenty. To samozřejmě byla taky velká škoda. Schořilo i svědectví o pobytu spisovatelky Jo Iremsové v údolí Moravice a tak jen vzpomínky pamětníků a zmínka v její knize Volání divočiny potvrzuje, že tady slavná spisovatelka prožila dětství. Přehrada vlastně změní ten kraj jenom v tom, že je tady plno vody, se tady zadrží ta voda a některé vesnice bohužel museli zmizet. Nebo tady a to myslíš, že ta přehrada jako víc dá lidem nebo vezme? Já si myslím, že dá. Zaprvé, tato je přehrada na pitnou vodu. Kdyby nebylo týhle přehrady a Slezský harty, která stojí nad ní,
tak by byla Ostrava bez vody. Tak k Přehradě mám vztah pěkný, líbí se mi tady ty zátoky, rád si zaspomínám, kde jsou ty staré místa, kde jsem chodil, kde si hrával, kde jsme bydleli, kde bydleli ostatní. Ráda jdu na ty místa, třeba s dětma jsme šli a teď s noučatama. Když klesla voda, tak jsme seděli na těch zítkách a tak jsem jim to povídala. Tady jsme bydleli, tu jsme chodili ven. Která přehrada neboli vodní dílo u nás, v naší zemi, se ti nejvíc líbí? Myslíš i v Čechách, ano, na Moravě? Ano, ano. No tak nejhezčí přehrada je určitě Kružberská. A to jsi mě překvapil. Otec byl těžce nemocný zhruba 6 roků a vždycky, když jsme byli v Ostravě, tak přes tu zimu chřadl, že jsme si mysleli, že nedožije jara. A když přišlo jaro, tak se odstěhoval na Kružberk a byl v nepoznání. To znamená, tady pro něj to byla injekce, chuť do života a strávil tady krásný stáří. Myslím si, že docela vychutnával tady to svoje dílo, když seděl na verandě a vydržel se hodiny dívat prostě na hladinu jezera. Měl jsem a mám životní krédo. Nemát se urážek a slávy nežádat, být chválel hostejným i ke klevetům lůzy a s hlupákem se nehádat. To je Puškin. A pak jsou dvě modré skvrny na mapách, které tam dřív nebyly. A já jsem si vědom, že jsem pomáhal ze všech sil k tomu, aby tyto modré skvrny tam byly. To je moje uspokojení. Voda Kružberské přehrady zatopila nejen krásné údolí řeky Moravice, ale především způsobila zánik 5 obcí. I když to vlastně není tak úplně pravda, jejich konec byl totiž neodvratný. Byly přeci osídleny povětšinou Němci a na ty čekal odsun. Hladina tak milosrdně zakryla to, co způsobila válečná a poválečná nenávist mezi lidmi, mezi vítězi a poraženými. Já vám dnes děkuji za pozornost a za týden na nějaké další přehradě se těším na shledanou.